Čau. Recenze na No Game No Life. Nechápu, jak je to možný, ale v podstatě strašně moc lidí psalo. Bude něco No Game No Life, nějaký názor, něco. A my jsme na to reagovali tím způsobem, že to bylo, ne, na tom se nás nechce, až to opadne hype. No, věc se má tak, že spolubydlící jeden novej, a říkali, že se na to podíváme, že to je dobrý, takže jsem viděl první díl a už jsem si pak říkal, že to dojedu. To nemusí být celý. Takže jsem to viděl, zkouknu to a tady je nějaký moje pocity, nějaká recenze. Takže No Game No Life je anime v podstatě z roku 2014, mám pocit z léta. Základem jsou light novely, nevychází z mangy, vychází z light novely, který píše Brazilec, což je pro mě docela zajímavý, že ty novely píše Brazilec, který se zajímá o japonskou kulturu nebo japonskou tematiku, jmenuje se, myslím, Kamiya Yu, nebo tak nějak to je ten týpek. Prostě je to takový, jak myslím, 6 novel, light novel, já nevím, neřeším to. Anime má na starosti studio Madhouse. Je to z leta 2014, má 12 dílů plus na Blu-ray vyšly 6 kratičkých mini epizod, který jsem neviděl. Protože předpokládám, že to budou nějaký kokotinky jenom v koupelně. Takže whatever, neřeším. No, co k tomu víc říct? Takže začátku máme ten takový začátek, že jo? Takže Madhouse a to. O tomhle anime říkali strašně moc lidí, že to je jedno z nejlepších anime roku 2014, nebo jako v podstatě nejzábavnější, nejoriginálnější a prostě všichni to vyhypovávali strašně moc. A já jsem si úplně upřímně říkal, jako co je kurva, proč? Prostě teď to nemá žádný smysl, prostě ten potenciál je v podstatě jako SAO. A musím říct, že příběh, který je zpočátku takový jako nedalo by se říct za originální, ale je zahaleno takové zvláštního patosu, tak je prostě zajímavý a chytlo mě to. Příběh máme o tom, že máme hlavní dva aktéry, máme tu Shira a Soru, což jsou sourozenci nevlastní, kteří prostě nějakým způsobem jsou strašní gameři a prostě hrajou hry a jsou ve všem nejlepší a prostě jsou totální BDSáři v jakékoliv hře, kterou hrajou, ať už to je kamenušky, papír, piškvorky nebo World of Warcraft. A jsou prostě v tom fakt strašně dobří. No a tady tílenství se dostanou do jiného světa, kde je přivezme takový jako, že Bůh Ted, nebo jak se jmenuje, tak tady do světa, kde je všechno řešený pomocí her. Jakýkoliv konflikt, jakýkoliv spor, prostě všechno se dá pomocí her a takový desetí přikázání. A musím opravdu uznat, že tenhle ten koncept je skvělej, originální, výborný a strašně se mi líbil. Prostě překvapilo mě to, jakým způsobem se s tím opravdu vyrovnali. Máme tu v tom světě, ve kterým se dostali, to fiktivní fantasy svět, kde máme nějaký 16 ras a v podstatě v prvních pár epizodách tady ten Sora se Shiro zkoumají, jak ten svět funguje a navrhovávají si v podstatě nějaký ten cíl. Ve čtvrté epizodě se tam vlastně dostane ten jejich ultimátní cíl, že co chcou vlastně dodělat. Jak se snaží porážet ostatní rasy, dostat se dál a víc prostě úplně totální uber cool a porazit Boha, dejme tomu. No, to je v podstatě takový ten lehký příběh. Co k tomu říct dál? Příběhově je to načrtnutý velice dobře. Postavy jsou prostě, dejme tomu, kromě Sory a Shiro, tam máme Stefany, která je klasická prsatá červenovlasá holka, která je v podstatě totálně tupá, ale zároveň tam má ten potenciál takovýho toho, že není úplně tupá a že se dá prostě dobře využívat. Potom tam máme tu andělku holku, jak se jmenuje, to Jibril se jmenuje, tak ta tam máme, ta zase další prsatá, ale tentokrát chytrá, pozor, tentokrát chytrá, užitečná. A potom tady je ještě nějaká ta Kurami se myslím jmenovala, nebo tak nějak, jo, tak tady ta Kujo Kurami, Kurami s tou elfkou. Pak jsou tam další postavy, kterých v podstatě se tam to děje moc až později. No, určitě jste si všimli, že kromě jednoho mužského jména tam je v podstatě harem. A já si myslím, že to je takový trošku, jako, že to tomu animečku ubírá. Tohle anime si na nic nehraje. Je to dobře, že si na nic nehraje, protože na rozdíl od Sword Art Online, který máte opravdu, že si hraje na strašně velkou bublinu a vážnost, tohle si opravdu na nic nehraje. Je to čistá prdel, která vás má chytnout a bavit. A tohle se tomu podle mě strašně povedlo. Já jsem do toho opravdu šel s tím, že se mi to nebude líbit, že to bude nějaká totální kokotina, kterou dropnu po třech epizodách. Ale i přes to, přes všechno, i přes ten stupidní humor, který prostě je
až infantilní, i přes to přeze všechno, že tam jsou prostě nahý, prostě pořád holky s velkými obrovskými prsama v bazénu a se vším. Dá se to. A otázka je proč. Proč se mi to líbilo? Protože je to zábavný, chytrý a je to opravdu ještě jednou chytrý. Není to žádný další stupeň anime, který by si hrálo prostě na to, že tady máme nějaký harem, nějaký jednoduchý příběh, tady to bude blablabla. Ne, ono si to jde za tím svým, což je opravdu výborný. Pomáhá tomu strašně dobře takový vizuál, nebo ne dobře, pro mě to bylo občas až kolikrát, jako jsem si říkal, to Madhouse trošku přehání, že mi spíš Madhouse připomínal Shaft až. Ale jde o to, že opravdu ty filtry, co tam jsou použitý, tak jsou opravdu dorůžovat, dooranžovat, ty barvy září. Po vizuální stránce někomu se to může zdát, že to je opravdu famózní práce. Mě to občas až kolikrát trošku sralo, protože prostě nebylo to úplně příjemný. Zároveň, co ale musím vypíchnout, je třeba, když tam byly momenty, kdy vlastně se jakoby světem měla obrazovka a vystupovaly jenom oči. To bylo zase výborný a fungovalo to na superové fázi, když to řeknu takhle. Tam to opravdu bylo dobrý. No, hudba a opening takový nějaký, nevím, neřešil jsem to, vždycky jsem to přeskakoval, ale jako průměr, ale zároveň bych neřekl, že to je úplně ta topka. No, když se ještě řeknu svou vlastní jako takovou největší problém s tím anime je jedna z hlavních postav a to je prosím sestra Shiro, ta malinká 11letá kurva, kterou bych nejradši zabil, protože ten její hlas a to, jak se chovala, to bylo prostě strašný. V podstatě jde o to, že tady že oni mají velice nezdravý sourozenecký vztah. A to je jedna z věcí, díky čemu to anime dokáže fungovat a i díky čemu nedokáže fungovat, díky čemu mě opravdu štvalo. Funguje to parádně v tom, že opravdu tady ten jejich vztah je totální prostě vydrbávačka jakýhokoliv running joke, kdy prostě v podstatě otevřete světlo a oni se prostě zhroutí z toho, že světlo nemůžou. To funguje fakt skvěle a dobře se u toho nasměje člověk. Jo. Ale zároveň potom, když už to tam máte hraný over the top a prostě pořád to tam je do vás strany, už to potom přišlo takový jako takový nic moc. Musím podotknout, že více mi líbilo asi první půlka anime než ta druhá, má to 12 dílů teda. Určitě to není uzavřený v tom, že ten příběh se chce pokračovat, chce to, aby, doufám, že teda bude druhá série, pravděpodobně bude, protože to má popularitu zase velkou jak něco. Takže by bylo dobrý, aby se to pokračovalo. Má to našlápnuto na to, aby to byla dobrá série, která si ze sebe nebude dělat, nebude si hrát na nic jiného, bude si táhnout za to svou originalitou, kterou má v těch hrách, kdy prostě opravdu jednoduchý šachy, když to řeknu, se dokážou pojmout tak originálně, zábavně a prostě vtipně. Nebo prostě zaujmout i lidi, kteří třeba podle mě nemají rádi deskovky, já třeba deskovky miluju, ale dokážu si představit, že tohle zaujme i ostatní lidi. Takže v podstatě, jestli si to půjde tohle cestou, tak ať přidají druhou sérii a bude to podle mě výborná série, o které bych si ale neřekl, že je nejlepší z tohohle roku. Jestli bych to teda měl nějakým způsobem sumírovat a shrnout, tak bych to řekl takhle. No Game No Life je výborný originální anime, který se bohužel tím, jak je originální, strašně sráží zároveň. Sráží se tím, že tam v podstatě dává občas až moc prvky ecchi, až moc prvky tentakl, ale zároveň i v tomhle tam případy, kdy to funguje úplně geniálně, když hráli hru, třeba slovní fotbal, když něco řeknu, tak to zmizí prostě, jo. A on řekl, že zmizí bradavky, že zmizí tohle a tam potom byli prostě nahý lidi, kteří nikomu nevadili prostě, jo. Opravdu musím uznat, že ten koncept, když to zní bizarně, fungoval naprosto perfektně. Takže No Game No Life je anime s výborným originálním konceptem, který trošku pokulhává za tím, jak to je provedení, že se navzájem degraduje. Ale vůbec ničemu to nevadí, protože prostě tady tenhle ten styl k tomu je a chápu, je to na to, aby to člověka bavilo, aby to bavilo masy a aby to bylo chytrý, aby to nebylo tupý. Takže v podstatě nějaký celkový hodnocení, který bych tomu mohl dát, tak bych se nebál jít určitě na osmičku, takový 4 hvězdičky z 5, pro mě určitě. Tu poslední bych tam nedal, protože na mě tam bylo až moc toho ecchi, až moc cen v koupelně s šamponem, který vypadá jak hadice. Jo, to neřeším. Ale zároveň jsem si to neskutečně moc užil, protože to byla fakt chytrá jízda, která mě nevstačila jako překvapovat. A zároveň musím ještě teda udat jednu věc. Nebylo to tak, že by to anime vás, není to anime, které vás překvapí. Jestli chcete opravdu vypnout, relaxovat, tak tohle je anime pro vás.
ale zároveň si hledáte něco, kde hledáte důmyslnější příběh, který není jenom originální, kde hledáte i zvraty, tak tady ty zvraty nedostanete. Tady opravdu dostanete čistou zábavu, která prostě vás nepřestane bavit, ale nějaký twisty v tom, že teď hlavní hrdina prohraje, tak tady opravdu nečekejte, protože to se tady neděje. Takže já doufám, že se vám recenze líbila. Napište mi dolů pod komentáře, jestli jste třeba četli ty novely v angličtině, jestli se vám to líbí, to anime, jestli ho máte topka, zároveň jestli to vaše topka z tohohle léta, nebo prostě kdo ví co. Zároveň můžete dát odběr, budeme rádi za každý odběr na amazon.cz, můžete jít na náš Instagram, na amazon.cz, na Facebook, amazon.cz, nebo na YouTube, amazon.cz, prostě všude amazon.cz. A to bude mě všechno, mějte se hezky a hrajte hry. Čau.